Tak jsme dojeli do Libušovic. Máme v plánu jít dneska na hrad Kost. Počasí nám sice je moc nevychází, moc nám nepřeje, ale to nevadí. Máme tady třetí den naší dovolený a s ní druhý vlog. Možná ho zase spojíme do dvou dnů. Uvidíme, co bude jak kde k natočení. Každopádně doufám, že se vám to bude líbit a my jdeme na hrad. Ty vole. Koukala jsi na počasí na zítra? Ne. Bys možná měla, aby jsme věděli, jak se máme oblíknout. No, možná by to chtělo. Hele, lidé, ve dvě hodiny začíná rytířský turnaj pod hradem Opetlovou korunou. Uvidíte i našeho drátka, který drží oheň. Začínáme ve dvě hodiny koupišti pod hradem. Všichni jste zváni, kromě tamhle toho pána. Tak, nakonec opravdu spojíme dva dny zase do jednoho, což je super. Docela se to možná osvědčilo. Svině. Každopádně jsem vám slíbil, že vám řeknu něco o filmu o filmu a vydání DVDček. Takže, film o filmu, prosím vás, už je sestříhaný, už je připravený. Za mě je perfektní, já si zatím stojím stejně tak jako za celým filmem, který se ještě trošku upravuje, aby byl pro vás úplně nejlepší. No a ten by měl vyjít na těch DVDčkách v září, takže pokud chcete, pokud budete mít zájem o DVD s filmem Revival Klip života, tak si o něj napište, ať už ke mně na Facebook, nebo sem do komentářů, prostě kamkoliv, když to znáte, kam mi můžete napsat. Když tak máme i Instagram Revival Klip života, ten určitě přidám do popisku. Napište si klidně o DVDčka, bude existovat nejenom DVDčko s filmem, ale také dvojdisk s filmem a filmem o filmu. A pozor, film o filmu bude jedině zatím, pak už se to asi ošéfovat úplně nedá, ale jedině na DVDčkách. Takže takhle, to je dneska všechno z kosti, my jsme si to užili, myslím si ale, že je lepší sem je třeba autem než vlakem, který staví v Libošovicích, jdete pak takovou dlouhou, špatnou polní cestou, ještě když prší, jako nám třeba ráno pršelo, není to dobrý, ale autem to může být skvělý, hrad kost je nádherný, takže určitě sem vyražte a my zítra pokračujeme dál, ale vy to uvidíte vlastně už teď, jedeme na Kokořín! Tak, to, co jste slyšeli před chvilkou, nebo respektive včera, tak to se opakuje i teďka. Prostě ke hradu Kokořín je lepší dojet si autem. My jsme jeli vlakem a už teď máme za sebou 4,5 km a ještě tam nejsme, takže tohle nás čeká. Ale cestou jsme si natrhali maliny. Tak jsme viděli všechny místnosti hradu, všechny tři. Tak po výšlapu těch několika kopců a schodů jsme si zašli na zaslouženou odměnu. Kokořín i Kost, musíte dojít až k ním, protože oni jsou tak zvláštně schovaní, že se vám prostě z dálky neukážou. Každopádně my jsme vám je ukázali v tomhle videu,
Já doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak mě podpořte nějakým tím odběrem, nebo třeba lajkem. No a pokud budete chtít, uvidíme se u dalšího videa, takže čau.